Český rozhlas 6. Názory a argumenty. Vítejte při poslechu nedělního vydání našeho hlavního publicistického pořadu. V rámci naší pravidelné nedělní diskuse u kulatého stolu Českého rozhlasu 6 v pořadu Názory a argumenty se vrátíme, jak jsme včera avizovali, na Velehrad. Budeme vysílat sestřih velehradských rozhovorů, debaty, která se uskutečnila minulý týden tradičně v předvečer státního a církevního svátku slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velehradě v rámci Dnů lidí dobré vůle. Příjemný poslech po celých 50 minut přeje Radko Kubičko. Český rozhlas 6. Názory a argumenty. Dobrý večer, vítejte znovu u velehradských hovorů či rozhovorů, které pravidelně natáčíme u příležitosti Dnů dobré vůle na Velehradě. Jsme tady na Stojanově gymnáziu v Ředitelně tradičně a máme tady docela velký kulatý stůl v tuto chvíli, a to proto, že jsme zvolili dnešní téma podle jedné výstavy, která se tady koná v rámci Dnů dobré vůle, a je to výstava lidí, kteří jsou ve výkonu trestu, což je taková zvláštní věc, pochopitelně, ale právě proto si řekneme, jaké to tady má místo a jak se to vůbec vztahuje ke Dnům dobré vůle a vůbec ke státnímu svátku Cyrila a Metoděje a vůbec i církevnímu svátku slovanských věrozvěstů. Se mnou je tady i kolegyně Dana Jaklová, se kterou pravidelně moderujeme různé diskuse a konference tady na Velehradě, protože si myslíme, že v rámci Dnů dobré vůle je potřeba, kromě toho, že se lidé sejdou, kromě toho, že tady je nějaký koncert, který se už připravuje tady za zdmi Ředitelny, a kromě toho, že je tady pochopitelně pouť a různé radovánky, tak Velehrad byl vždycky takovým místem, kde se střetávaly kultury, střetávaly myšlenky, tak právě proto tady chceme diskutovat i v rámci tady těchto velehradských hovorů a rozhovorů. Takže Dano? Ano, hezký večer přeji z Velehradu. Jak už Radko říkal, jezdíme sem už řadu let moderovat na Velehrad a doufejme, že i tato beseda pro vás bude zajímavá. Tak doufejme, že bude, takže máme tady inženýra Daňka z Českého rozhlasu Brno, který zaznamená tady tuhletu besedu, tak tím tomu také děkujeme a i nás tady dneska skutečně hodně více. Je tu pan Otto Broch, který je vězeňským kaplanem v Olomouci. Dobrý večer. Květoslava Jakubalová. Dobrý večer. Která je hlavní kaplankou vězeňské služby. Martin Kocanda. Dobrý večer všem posluchačům. Je vrchním ředitelem kanceláře generálního ředitele vězeňské služby a napravo ode mě jsou ti, kteří tu výstavu připravili nebo spáchali. Lukáš Havlina, fotograf. Dobrý večer. A Marie Havlenová Sautková, manželka fotografa, jak tady říkala, a také terénní sociální pracovnice. Dobrý večer. Takže dámy a pánové, díky moc, že jste přišli tady do Ředitelny Stojanova gymnázia a že tady budeme diskutovat o tom, jak výstava proběhla a co má vůbec tady na Velehradě v rámci Velehradských dnů lidí dobré vůle symbolizovat. Já myslím, že asi to úvodní slovo bych přenechal, přestože jsou tady dámy, tak přesto to přenechám panu Otto Brochovi, který má tady tohleto na starosti, tady tyhle ty výstavy pořádá je a zároveň tady, jak jsem říkal, je vězeňským kaplanem v Olomouci. Takže pane Brochu, proč tato výstava na Velehradě a co má symbolizovat tady v tomto prostoru duchovním? No možná, že na první pohled koncepčně by se mohlo zdát, že příliš nezapadá do rámce programu slavnostní Dní lidí dobré vůle. Můžeme říci, že po letech, kdy se snažíme přiblížit lidem, kteří přicházejí, aby našli blíž cestu k sobě, aby mohli prožít i duchovní prožitek v těchto slavnostech, tak tito lidé mají možnost se také setkat s druhými z jiné strany, než jak by se na duchovní pouti mohlo zdát. A to je jakási prezentace přiblížení jak těch, kteří žijí za vysokými zdmi a ostnatými dráty, tedy lidí ve vězení, tak i těch, kteří se jim snaží pomoct právě v hledání té duchovní cesty, to znamená profesionální duchovní kaplani a nebo jejich dobrovolní pomocníci, kteří docházejí v rámci poslání církve.
A proč výstava vůbec? Proč výstava fotografií? Proč výstava fotografií lidí tedy ve výkonu trestu? Proč zrovna tenhle způsob, tahle metoda? Tak my, když jsme před 7 lety domlouvali s organizátory celého tohoto programu na Velehradě, jakým způsobem bychom mohli přispět tomuto rozměru nebo k tomuto přiblížení naší služby, naší práce a lidí, kteří potřebují také pozornost, nemyslím veřejnosti, ale možná těch, kteří chtějí nějakým způsobem pomoci druhým nebo chtějí se přiblížit druhému člověku, tak jsme hledali, jak bychom mohli uskutečnit tady tento projekt. A uvědomili jsme si, že lidi za zdmi vězení jsou nejen svým způsobem zajímaví, ne osudy nebo kauzou, ale tím, že jsou také lidmi, tím, že touží vyjádřit svoje potřeby, tím, že se snaží upozornit i na skutečnost, že za zdmi vězení jsou lidé, nejenom vězni, nejenom odsouzení. A jsou také na druhou stranu velice šikovní, to znamená, dokáží vytvářet umělecká díla, které jsou vhodná k tomu, aby se s nimi seznámila také veřejnost. Takže jsme zvolili formu nejprve výstavu obrazů děl těch, kteří je za zdmi vězení vytvořili, a potom jsme se zapojili také do projektu mezinárodní soutěže autorských děl vězňů, kde se zapojili lidé ve vězení z celého světa, asi zhruba 1500 odsouzených ze 150 zemí, a tam 2krát jsme měli možnost zde na Velehradě prezentovat část této výstavy, kde se lidé ve vězení z České republiky umístili v těch čelních místech vyhodnocení poroty a dostali také i hodnotné ceny. Zároveň s tím jsme si uvědomili také to, že bychom nechtěli jaksi monotematicky se zaměřit jenom na obrazy nebo díla vězňů, ale také na pohled lidí, kteří se s nimi mohou setkat, a proto se v průběhu těch 7 let, kdy vystavujeme, vytvořili také fotografické díla v několika ročnících, a dnes při vernisáži, která před několika okamžiky skončila, jsme mohli zhlédnout velice působivé fotografie Lukáše Havleny, který jistě sám je představí a který i tím svým pohledem, i tím svým jedinečným originálním zaměřením, zaostřením objektivu chtěl vyjádřit to, co on sám vidí, anebo jakým způsobem chce přinést druhým lidem podobu těch, kdo jsou ve vězení. Tak děkuji za pomoc při moderaci, ale já samozřejmě dám slovo Lukáši Havlenovi okamžitě, ale chtěl jsem jenom dodat, že asi je to zajímavé, jistě a logické, co říkáte, protože i my jsme se právě tady s Danou Jaklovou, když už po 8. jsme na Velehradě a moderujeme různé konference, tak při té jedné konferenci vlastně jsme moderovali už vás, vězeňské kaplany, protože přímo na toto téma byla jedna z těch konferencí zaměřena, a určitě je možné říci, že to na Velehrad v rámci Dnů dobré vůle patří tady tohleto téma. Takže souhlasím s vámi, dám slovo Lukáši Havlenovi, fotografovi, který spáchal ty fotografie, jak jsem říkal, nebo který je vytvořil a díky kterému se tato výstava uskutečnila. Takže řekněte nám, proč jste se právě zaměřil na tyto objekty, abych takhle to řekl, lidi, kteří jsou ve výkonu trestu, kteří jsou ve vězení a kteří určitě jsou zajímaví svými osudy, a vy jste je ovšem zvětšnil v té fotografické podobě. No tak mě k tomu vedlo to, že mám člověka velice blízkého, jak už jsem říkal, na vernisáži, který prošel věznicí. Vlastně já jsem sledoval jeho peripety a prožíval i s ním trošku po tom, co vyšel ven, že jako nemohl sehnat práci, a jo, je to prostě, systém není úplně jako vstřícnej vůči tady těm lidem, kteří si vlastně svůj trest odseděli. A tak mě ta problematika začala zajímat, jak jsem chtěl vidět to prostředí, vlastně z kterého ten člověk přišel, který ho mám rád. Tak jsme díky vězeňský duchovenský péči se nám podařilo domluvit na návštěvy pár věznic, kde jsme teda oslovili jednotlivý lidi.
jestli by se nenechal vyfotografovat a tenkrát jsme to chtěli s mojí ženou, která se na tom samozřejmě taky lví měrou podílí tady na tom projektu, tak jsme chtěli tyhle fotky použít při propagaci nebo v rámci osvětových besed jednoho občanského sdružení, což se pak nekonalo. Takže ty černobílé portréty, které jste viděli, ležely asi 7 let ve skříni a nikdo se na ně nekoukal, protože na ty lidi se nikdo moc nechce koukat, protože jsou odsejchováni jako zločinci, vrazi a jiný nebezpeční živly, který nám všem poctivým a slušným lidem kazejí život. Takže já jsem si říkal, že jako asi dobrý tyhle ty dva světy jako maličko propojit, jo? Těch lidí, co se dějí venku a co se dějí vevnitř, nebo respektive jako ve vězení a který jsou mimo vězení. Jo, že aby ani jedna ta strana jako neměla pocit, že nějak jako nedemonizovala si tu druhou stranu. Takže to bylo jeden z důvodů, proč jsem to fotil. Jste profesionální fotograf, který se věnuje? Já si živím fotkou. A zaměřujete se na co? Já dělám věnuju se časopisovému portrétu a reklamě. Čili tohle pro vás byla zajímavá zkušenost z něčeho, s čím jste se třeba ještě úplně nesetkal, až tedy přes toho vašeho známého. Je to tak, protože já nejsem ani dokumentarista, ani vlastně reportážní fotograf, tak to pro mě bylo vyloženě, a vzhledem tomu, že se věnuju tomu portrétu, tak to pro mě bylo zajímavé i tady z toho hlediska, jako, že v tom vězení jsou lidi opravdu životem zkoušení a na těch tvářích to je vidět, takže i tohle. Vedle vás sedí tedy vaše manželka, jak jsem říkal, manželka fotografa, tak dokonce hovoříte na jeden mikrofon, protože, jak říkáme, nás tady dneska trošku více, takže chcete k tomu, ale můžete klidně, není problém. Chcete k tomu něco dodat? Jaký byl váš tedy podíl na vzniku tady tohohle uměleckého díla této výstavy? Já bych to chtěla asi celý odhalit. Já jsem ta osoba, která byla v tom vězení. By to nebylo tak tajemný. A zrovna včera to bylo 11 let, co jsem byla propuštěná. A otázkou je, proč my jsme se vlastně do těch věznic chtěli vrátit, proč jsme tam vlastně chtěli fotografovat, co nás tam tak táhlo zpátky. Já to neumím. Já jsem se do věznice nevracel. Jste tam přišel poprvé, jste viděl tedy, jak to Nicméně vypadá. ty fotky vznikly, my jsme z nich původně chtěli nechat udělat kalendář, měli jsme na to sponzora, a ten kalendář se měl prodávat a výtěžek měl jít na jedno občanské sdružení, který se vlastně zabývá prevencí kriminality. S tím i ty vězni do toho focení šli, že tady vlastně z toho bude nějaký výtěžek a že to někomu jakoby půjde na přilepšenou. Nicméně, když potom sponzor ty fotky viděl, tak už se nic nekonalo. My jsme to ale nevzdali, fotky jsme nikomu neukázali, protože jsme nechtěli ty lidi ukazovat jako cvičený opice, jenom tak. A teprve vlastně po 7 letech jsme k tomu připojili část, která si myslím, že pro mě osobně je třeba nejdůležitější a tady se o ní zatím nemluvilo. Ta výstava vlastně obsahuje 15 fotografií lidí z výkonu trestu a 5 osob, který v tom výkonu trestu taky byli. Ale ty fotky už nejsou černobílí, jsou barevní a ty lidi tam připojují svoje příběhy, jsou vyfocení při výkonu svých povolání a jsou to vlastně ty lidi, kteří se dokázali z toho nějakým způsobem vybabrat, dostat, popisují, jak to bylo těžký, jak vlastně by to asi nedokázali bez jednak kaplanů ve věznicích, jednak svých blízkých a jednak lidí, kteří byli ochotní to riskovat a tu práci jim poskytnout. Takže tohle pro mě osobně je vlastně to nejdůležitější, ta část, kdy vlastně ten člověk vychází z toho vězení ven, odkroutil si ten trest, který určitě byl zasloužený a potom vlastně ho nečeká venku nic a vlastně v 60% ty lidi se vracejí zpátky do věznic, protože nedostanou práci, nemůžou pracovat, i když žádají jednoduchý manuální profese, při kterých asi těžko můžou něco ukrást na stavbě cihlu nebo něco takového podobného. Opravdu se záznamem v trestním rejstříku tady ty lidi nemůžou pracovat, vracejí se do věznic a kolik stojí člověk na jeden den ve věznici a kolik těch vězňů ve skutečnosti je. To ani tady snad radši nebudu říkat, ale je to všechno drahý. No. A já si říkám, že by se to třeba dalo dělat jinak, ale tohle už asi není úplně na mě. My jsme si vzali za úkol snad jenom to, že bychom chtěli tady o tom problému začít mluvit, protože myslím, že se o něm začíná mluvit a teď, když už sedí i pan Rád, který nám řekne, jaký to tam je, tak se možná dovíme i, jaký jsou pracovní příležitosti ve výkonu trestu a že se tady celý tohleto odvětví vlastně péče po vězeňství někam posune třeba. Tak pan Rád je ve vazbě zatím.